Oktagon 28 nás už 25.9. poprvé zavede do pražského O2 Univerzálu. Bitva o titul prvního šampiona polotěžké váhy oktagonu světového formátu. Suverénní jednička Viktor Pešta a proti němu vůbec nejznámější a nejzkušenější německý bojovník Stefan Pirs, známý jako Terminátor T-800. Dvě přední jména nabité veltrové váhy se utkají v souboji generací o to, kdo bude příštím titulovým vyzivatelem. Brazilský Express Kaique Brito a stělesněná legenda v absolutně největší výzvě kariéry se oblíbený bomber Leo Brichta postaví elitnímu francouzskému střelci Demianu Walking Detlapinusovi. Veterán UFC Eric Spicely je odhodlaný naplno využít svou druhou šanci. A jeho soupeř Zdeněk Game Over Polívka zase zúročit příležitost a přetavit ji na největší vítězství kariéry. Brněnské AK-47 má na mužce další cíl. Nesmrtelného Kelta Christiana Jungwirtha. A chybět nemůže ani hvězdný kickboxer s obrovským potenciálem v MMA. Matěj Mani Peňáz v další zkoušce, kterou tentokrát obstará polský pavouk Mateusz Strzelczyk. Oktagon 28. 25.9. živě na oktagon.tv. Oktagon 27 nabídne jeden z nejlepších zápasů, které se na domácí scéně dají vůbec složit. To bude druhý zápas toroče. Ivan Buchinger, světový šampion několika organizací a především také šampion oktagonu lehké váhy, se vrací do své nejsilnější divize, tedy pérové, a v ní se potká s Vojto Barboríkem. Já si nemyslím, že genám, já jsem o tom přesvědčený a s tím jsem sem přišel. Ivan Buchinger je žijúca legenda. Jedného dňa si budeme hovoriť, ja som zažil to, keď ešte Ivan Buchinger zápasil. Spartacus a Ofa, teraz máme vojnu. Má na svém kontě neuvěřitelných 45 zápasů, 38 z nich dokázal vyhrát a co víc, 32 ukončil před limitem, což je skoro třikrát víc, než má Vojta Barborík zápasů. Ale to neznamená, že já o něm porazit. Vojto Barborík má len 28 rokov, na svém kontě 13 vítězství, ale ne jedinou prehru, aj to před 7 rokmi s Tomášem Deákom. Vojto vlastně Ivana porazí v prvom kole. Máme nastavené věci, ťahy, ako to spravit. Oba borci se vyznačují fantastickým grapplingem. Navíc Ivan Buchinger zápasy, ve kterých dokázal unikat už téměř jasně prohraných pozic. On byl zabiják Rusov, dali mu aj také priezvisko, že komu dali Čečenca Rusa, každého naozaj zavraždil. Ivan Buchinger bude nastupovat do zápasu v Bratislave před slovenským publikom po neuvěřitelných 11 rokoch. Ivan Buchinger si môže pripísať druhý pás šampiona oktagonu a navždy sa tak zapísa do histórie Octagon MMA. Na druhú stranu Vojto Barborík, ak zvíťazí, získa najväčší skalp svojej kariéry. Ja som najväčší blík teraz. Štekaj, keď si zlčák. Ja hryzem. Somebody that the world wants me to be. I was crazy, I was losing it. Cocaine in my body, I'm abusing it. I'm getting fucked up on purpose. And I can receive the car, there is a death threat. If I got a better day, and there ain't no other way, but shooting me down there, putting me a bit of great than my face. Let the shit in his eyes. Zasingavír a Ines Sirko tým nastupuje v Nerudově poháru. Vojto nitranské pokuty Barbory. All my life I've been dying. When I see 25, I died. Rolls Royce bitch,
nedal váhu a tak nemůže jít do titul. Velmi sebevědomě přichází do oktagonu k tomuto zápasu a je jasné, že má v hlavě jen jedno a to potrestat Ivana za ty nakonec vyhrocené řeči o profesionalitě a o všem ostatním. Ale samozřejmě po zápase to zůstane za nimi. Diváci ho povzbuzují do tohoto zatím životního zápasu. Tak Volto jde do zápasu. 10 víťazov, 10 zápasov víťazov šnúrov naposledy. Vyťazil v organizácii KSV, ktorej mimochodom zápasy a Ivan Buchinger. A zvýťazil na Rearnej Choke s Poliakom Klačekom. Takže určite sa tohto týka je dobre nadstavený. Obaja sú zvyknutí hlavne vyhrávať. Ale čo treba povedať je to, že Ivan má zo svojich 38 víťazstiev 24 submisí, 8 KO, TKO, jednu decision a to je neskutočné množstvo zápasov. Trojnásobne viac víťazstiev má ako má Vojto zápasov celkovo odzápasených. Bude to pre Vojta naozaj obrovská previerka a rozhodne najväčší zápas jeho kariéry a zrejme aj najdôležitejší. Uvidíme, ako sa na ňom podpísalo to drastické zhadzovanie. Ako sa mu podarilo nabrať naspäť váhu. Ja som sa s ním rozprával. No, určitě to nebylo jednoduché a hlavně v těch pozdějších kolech bychom to mohli vidět jako problém. KLL Rock tým v rámci Nerora poháru. Absolutně soustředěný Ivan Buchinger. Po kolikáté už jde pro opasek. Sám říká, už to ani nepamatuju, kolik mám opasku, ale tohle je pro mě teď ta nejdůležitější bitva. Vždy ta nejbližší je nejdůležitější a Ivan je absolutná legenda. To, čo dokázali, je obdivuhodné, tomu musí mať rešpekt každý, včetne Vojta Barboríka a rozhodne Ivan pre neho najväčšou výzvou v jeho kariére a je to pre neho najdôležitejší zápas. Pro celý borec v bitve šampionu. Není zkušenějšího Čechoslováka z velkých titulových bitev. Prostě není. V tomto směru je Ivan Buchinger o kilometry vzdálený všem ostatním. Titulová bitva je v Cage Warriors, M1, v KSV, v Oktagonu. Jestli cítíte to mravenčení v břiše, tak je to správně, protože tohle je opravdu mega zápas. A už vošel za obrovského aplauzu do oktagonu a Ivan Buchinger. Vojto Barborík sa absolútne na ňo nepozerá. Sústredí sa na Igora Daniša, ktorý mu ešte dáva posledné rady. Tu nám vidíme Ivan Buchinger 35 rokov, Vojto Barborík 28. Favoritom Ivan Buchinger na Tipsporte. Obrovská zápasová skúsenosť na strane Ivana. Skvelá série na strane Vojta Barboríka. 10 víťazných zápasov za sebou.
ani jeden z nich neboli nikdy utiahnutí. Takže stretávajú sa dvaja skvelí grapplery. Kde ak by jeden dokázal utiahnuť toho druhého, bolo to poprvýkrát. Tak, poďme na to. Dámy a pánové, čeká nás poslední, a tedy hlavní zápas dnešního večera. Partnerem tohoto zápasu je InSportline, výrobce a vybavení pro fitness, sport a volný čas. A nyní moment, na který jsme společně všichni tak dlouho čekali. Zápas o titul šampiona pérové váhy. A proto všichni společně jedeme! Pět kol po pěti minutách pérové váze 65,8 kg. Vaším rozhodčím v oktagonu je Jan Voborník. Pojďme si představit oba muže. Nejprve modrý roh. 28 let, 182 cm, 66,2 kg na váze. Octagon Fighting Academy pod trenérem Iljou Škondričem, Igorem Danišem a Miroslavem Cebem. Má na svém kontě 14 zápasů, 13 vítězství, 11 ukončení a pouze jednu jedinou porážku za Singapur v modrém rohu v rámci Nerudova poháru. Vojto NRP Barbory! Červený roh. 35 let, 175 cm, 65,7 kg na váze. SFG Trnava, EFC Gabčíkovo a MMA Spirit. Trenéři Attila Vek, Marián Ač a Neil Schlagel. Má na svém kontě 45 zápasů, 38 vítězství, 32 ukončení a pouze 7 porážek. Legendární bojovník domácí scény. Dnes večer za K&L Rock v rámci Nerudova poháru v červeném rohu šampion oktagonu lehké váhy a jednička pérové váhy Ivan Buky! Pánové, pravidla znáte. Jednejte podle nich, nadělte divákům a svým fanouškům to, co se od vás očekává. Tvrdou a férovou bitvu o titul. Jestli chcete, plácněte si a běžte zpět do svých rohů. Hodně štěstí. Tentokrát to byl Vojto, kdo se nedíval Ivanovi do očí, ani jeden pohled, zatímco Ivan upřímně sledoval jeho oči. I to se měnilo v průběhu měsíců, které předcházely tomuto okamžiku. Laborci v ortodoxním gardu, byť Vojto občas přestřihne. Má delší rozpětí paží. V červeném rohu se obávali hodně prvního kola. Můžeme teď říci, Attila Náčera říká, když Ivan zvládne první, už cítím, že vyhrá. Takže Ivan je známe, že má také prispaté tě začátky. Ale čím to dlhšie trvá, tým to dostane do vešie prevádzkové teploty a potom je čím ďalej tým nebezpečnější. Veľa svojich titulových zápasov ukončil v čtvrtom alebo v piatom kole. Už supera zložil aj psychicky a fyzicky. Tu jsou protažené údery Vojta, ale Ivan také tuto chvíli slušně boxuje. Ale... Tak, už tohle teda rozhodně nikdo nečekal.
Zatiaľ je to polstojárska bitka. Ja som veľmi zvedavý, ako dopadne meranie síl, keď sa dostanú do nejakého klinču. To nám naozaj veľa napovie, kto tam bude ten silnejší. On takúto tříkal kiky za sebou a vyzýva tam Ivana. Co je? Co je? Co je? Mluví tam na nej. Pokusil sa kopnúť znovu, teď už Ivana pred tým kopem utekl. On to zatím hodne uhluje. Ale také dává spoustu úderu do vzduchu. Nicméně přitlačili Ivana trošku na ten vnější okraj plece a znovu zkouší mávat rukama před jeho obličejem. To zadní zatím netrefila. Je to zatím vsázal na tie dlhé priamky. To je logické, pretože na výškovú prevahu aj rozpätie rúk je rozhodne na jeho strane, má ich dlhšie. A Ivan Ivan trefil veľmi tvrdou pravou. Harmonik je trošku otřesen. Další tvrdá pravá Buchingera, tak to by byl neuvěřitelný šok, kdyby dokázal Buchy ukončit tvrdým úderem v prvním kole tenhle zápas. No, tak to každopádně dopadlo úplně, jako by většina lidí předpokládala. A další tvrdá prava. Tak to je neskutečné. Loket, respektive koleno. A je tady první klinč a Vojto táhá nohy za sebou. No, uvidíme, či to v tom klinči Vojto rozdýchá. Každopádne tam Ivan skvele trafil Vojta. Ale teď i Vojto z ústupu, trefil loket a oznamuje to Buchingerovi. Dávky, po kterém jde Ivan dolů a Ivan je tam emočně v tom zápase taky. Jeho rok křičí, aby to nepřehnal. Minuta 40 do konce prvního kola, ve kterém je Buchy začín tím, který trefil významnější údery. Tak zatiaľ z toho máme postojárskú prestrelku. To je také výraznejšie údery dal zatiaľ Ivan Buchinger, ale Vojto to rozdýchal, ustal to. Vyhal to v takom dlhom klinči na pletive a ideme do poslednej minúty prvého kola. Zatiaľ ten zápas spĺňa skvelé tie očakávania, ktoré sme od mali. A znovu ten overhand. A další. A další. Buchinger tlačí a zkouší uzavřít tenhle zápas první kola. Hajkik, tvrdá prava. Barborík tancuje na nohách. Dívá se na čas 40 vteřin do konce prvního kola. Tak to je neuvěřitelné. Zviazal teraz Ivana, ale Ivan neskutočne skvelé ruky, naozaj presné údery. 30 sekúnd potrebuje Vojto prežiť v tomto kole. A Ivan si je vedomý toho, že potrebuje sa dostať tohto klinču, aby mohol ďalej ísť postoj. Tohle je záchranársky klinč, ve ktorém Ivan Buchinger teď ale neplýtvá nejak zvlášť silama. Necháva Vojtu, ať to tedy podrží do konce toho prvního kola. Tak jestli jsme něco nečekali, tak tenhle ten průběh prvních pěti minut. Tak to ti teda povím. Ivan ukázal skvělé ruky. Vojto tvrdou bradu. No. Tolik vytáhlých obočí jsem v životě neviděl. No. Tady mají všichni oči na vrhlavy. Tak jsem zvědavý, že nám přinese druhé kolo, lebo to prvé bylo naozaj peklo. Tam bylo klobouk dolů, že Vojta stojí. Protože tam bylo 5-6 knockdownových úderů. Pojďme se projít tím prvním kolem. Vojto zkoušel tlačit, ale pak přišla dobrá první pravá od Ivana. Tady úder, který se zdálo, že může být klidně tím posledním, který je potřeba. Koleno, které si sedlo na bradu. Vojta brávoral, ale dokázal se znovu chytit. A pak přední, zadní. Znovu tvrdá pravá. Dobrá pravá pod rukou. Tvrdý úder na spodek. Tak, Buchinger má za sebou první kolo snu. No a teď uvidíme, z jakého železa je ukut Vojto Barborík.
Asi očekáváme, že si Vojto půjde pro zem. No, uvidíme, jsem na to těž velmi zvědavý, jakou taktiku zvolí. A už se tam vrhá za Ivanem. Propagační přední, zadní a pokus o takedown. A už to tu máme. A může začat zemiarská show. Dvoch skvělých zemierov, kteří nikdy svoje kariéry nebyli ukončeni na zemi. Tohle samozřejmě Buky teď vůbec nepotřebuje. Čekal jsem, že si to bude kontrolovat trošku víc. Ale byl hodně sebevědomý, možná až moc. No a ten klidný spánek klidně může přijít na jednu či na druhou stranu, ale jak si říkal, ani jeden neprohráli na choke. A Ivan se postavil. Relativně rychle a relativně bez problémů. Samozřejmě teď Vojta investuje strašné množství sil, je to o tom, kdo útočí teď. A arena se pere, jestli Buky anebo Vojto. Uvidíme, Vojko teda sadil na krátky lakeť, povolenie. Sadil na to, že to chce zobrať na zem, kde to aj zobral, ale nedokážal tam Ivanov udržať, ktorý nedokázal si vypracovať nejakú lepšiu pozíciu na tej zemi. Snaží sa ho teraz udržať v tom klinči a dáva tam stále krátke lakte. Príjemne tráči Ivanovi. Hlavou do tváre, Ivan tam musí stále meniť tú pozíciu. 29-18, signifikantní údery ve prospěch Jana Buchingera. Zatím v těch 7 minutách, které máme za sebou. Z 25 možných. Ale to se nás snaží Ivana prepasovat cez ten pás, ale ten zatím odolává. Je to čoraz ťažšie udržať toho sútora, pretože už sú obaja extrémne spotení, sa to tam šmíka. A znovu tvrdá pravá. Vojta ji okamžite sežral a Buky tlačí. Dobré koleno, další údery. Vojta zkouší záchranný pokus o takedown, ale Ivan mu leze málem dozad. Pustil se za ním na zem, což bylo zbytečné asi. Gilotina. Ale tohle Barborigo točí. A to jsou vždycky dočné věci grapplingové na zemi. Jenomže teď má Buchinger navíc, protože má více sil. Nemá tu hlavu v takovém pejru jako Vojto. Ivan tam zatvrzele hledá ten krk. To je skutečné prolízky grapplingové. To je neskutečné, co tam ty dvě předvázají. To je absolutná špička. Kdo to neskusil, netuší, čo to stojí síl. Kdo toho povie, Jan Vyborník, pracujem, pracujem. To tam Ivan Buchinger říká, že Vojto Barborík klepal. A Attila na mě křičí, že Barborík klepal. Ale to teď nezjistím. Další drama tohoto zápasu. Tak zápas je v neskutočnom tempe, ale naozaj v neskutočnom tempe. Tvrdá prava. Ale Ivan neskutočne dá. Kde se Ivan naučil takový postoj, ale Ivan toho má dost. Zatuhl teď v tuhle chvíli. Vojta tam nevypadá teď špatně na těch nohách. A protahuje zadní. Ale to samé Ivan. Dvakrát zadní, to tempo je neuvěřitelné a Ivan není schopný dát ruce nahoru, odklepáno 10. Ivan jen tak utekl před Vojtou, má to plné zuby. Ta pasovačka mu sebrala daleko víc sil a může být rád, že končí tohle druhé kolo. Zápas je v neskutočnom tempe, to je
To je naozaj brutálne, keď si predstavím, že je pred nami ešte možné ďalšie 3 kola. Ešte jeden celý zápas. To je naozaj obdivuhodné. Hledáme ten moment, který kluci signalizovali, jakože Vojta klepal. Ivan to křičel, mám pocit, na Attilu, ale pojďme si poslechnout, co říkají v rohu, jestli to bude rozhodnout. Tak tady je... Ne, tohle už jsou ty lokty. Které Vojto reklamoval. A rozhodčí řekl, pokračujte dál. To není ono, to teoretické odklepání mohlo přijít tak půl minuty předtím. Tady vidíme komunikaci Ivana s Attilou. Jdeme do třetího kola. Zapomněli jsme na body, za mě asi 2-0 Buchinger, který je teď velkým favoritem i u sázkařů. Box jde Ivanovi fantasticky, ale na té zemi se vysílil hrozně. Já musím povedat, že to, jako Ivan zlepšil box, je úžasné. To naozaj je jedno z největších překvapení v tomto zápase a naozaj na prehladných prestrelkách. To sa rozhodol, že pôjde do toho po tej zemi. Cítil tam tú šancu, zrejme cítil aj to, ako Ivana tam tým unavil. Čo si nejak říkáš? No a hlavne, čo si budeme vyberať? Postoji proste inkasoval, tak musí zmeniť tú taktiku. Minimálne tam Ivanovi zataví tie skvelé ruky, ktoré predvádzal v prvých dvoch kolách. Ta pasovačka teď vypadá ve prospěch Barbolíka, který chytil nějaký druhý dech. Je to tam neustále, vytvára na Ivana tlak, snaží se ho tam prepasovat, ale počas toho se snaží být aktivní, či už kolena, alebo z povolenia krátké lakte. Jen vyzerá, že tento štýl mu moc nesedí toho boja. Určite by to chcel skôr rozviazať, pretože v tom postoji naozaj vyzeral skvele a zasahoval výborne Vojta. Minútky utekli z třetího kola. Horík nechce pustit Buchingra za žádnou cenu. Byli dvakrát kolačky z toho klinča. A Horík se tam dlouho držel, tohle mohlo rozhodčí asi roztrhnout. Nakonec to Ivan roztrhnul sám. Pořád ještě 2 minuty do konce kola, odmítnutý pokus o takedown pro tuto chvíli a znovu jsme na pletivu. Ivan to skvěle ubránil, Vojto na malé spojené tě ruky, ale Ivan ukázal při tom prole silný střed těla a Vojto je opět v klinči. Ono sa snaží vylepšiť si tú pozíciu. Skúsiť Ivana nejak prepasovať, ale tento zatiaľ bráni. Vojta kromě toho tlaku nedokázal z toho nic vytěžit. Nahání teď Ivana. Opletivu. A zapnul teda nějakou neuvěřitelnou rychlost, na kterou Ivan těžko hledá odpověď. Je fakt, že Ivanovi dohromady nic neudělal, ale tahá z ní síly. Pořád je to kohokoliv kolo.
80 vteřin před koncem tohoto třetího kola. Tvrdý loket. No a musím povedať, že ten zápas je úplne na ruby, jak sme čakali, že Vojto by mal dominovať do začiatku, dominoval tam Ivan a teraz Vojto stále stupňuje to tempo, neustále vyvíja tlak na Ivana a tomu tento štýl duja vôbec nechutí. Ja chci jenom říct, že to první kolo môže byť klidne 10-8 u všech bodových. Druhé kolo 10-9, to znamená teoreticky teď vede Ivan o 3 body a když prohraje třetí kolo, tak povede ešte o 2. To sa klidne môže stát. Tak moc dramatický je tenhle zápas, že všechno je v něm možné. Mikey, dobrá zadní. A zase ten box, Ivan. 30 vteřin. Jedno je jisté, kola šampionů klepají na dveře. Ještě jednou. Ještě jednou se chytneš, protože je veliký bod. Varování pro Barbodyka. Ještě jednou se chytneš a dostaneš trestný bod. 10 vteřin, Ivan zkusil, Vojtu hodí, tohle takedown asi není, jenom tam oba dva spadnou. Tady jsou ty lokty, ještě tam něco Vojta stihnul. No ale musím povedat, že Vojto pekelně stupňuje to tempo. To jsou zvědavý, co nás čeká v čtvrtom a pátém kole. Rozhodčí úvodník upozorňuje ještě jednou Barbodyka, že se nesmí chytat pletiva. Tak jeden dramatický moment střídá druhý v tomhle zápase. Tady to bylo blízko čistému high-kicku a přišla dobrá pravá, ten zvedák, pravá přímka zvedák a pak pokusil ty lokty, ale tam už bylo málo času. Kola šampionů jsou tady. Dámy a pánové, sledujeme neuvěřitelný zápas. Pozbuďte oba borce do kol šampionů, čtvrté kolo před námi. Kolik jde okamžitě po zemi, okamžitě po tom samém. Vůbec na nic nečeká. Už ví, že chce jenom wrestlit, jenom grapplit. Žádný postoj. Vojto se tam podle mě rozhodně cítí silnější. Vládne tam stále vyvíja tlak na Ivana, hlavně eliminuje Ivanové ruky, které jsou naozaj skvěle připravené do tohoto zápasu. Tady zase Ivan, který kontroloval Barbodyka, ale ten se zdá silnější. Jako by měl víc kilo, víc síly. Tak ale to stále o tom pasování, o těch klinčoch. Taký nový větor by do toho vnieslo, keby jsme se prenesli na tu zem a měli bychom, kdo by tam dokázal dominovat chvíli v nějaké pozici. Je to vražedný čardáš, který oba dva roztočili v tempu nevídaném. Snažil zobrať Ivanovi tú nohu, potrhnúť mu ju, ale ten úmysel rýchlo prečítal. Tohle by asi ale měl trhat, on za oborník. Tohle už je neaktivní klinč s obou stran. Od Vojty Barbodyka, který teď hledal dlouho čas, 3 minuty do konce čtvrtého kola. Už i on byl v tom klinči unavený, už bylo vidět, že tam toho moc nedělá. Pokus o low kick Ivana a také o gilotínu. Oba dva se protočili a znovu si tam chytá Ivan ten krk.
A teď je to Buky, který side control kontroluje Ivana. A to sú neskutočné veci, čo tam títo dvaja predvádzajú, naozaj chránič a pokračujeme ďalej. Či je tohle kolo? Zatím ničí. Ešte stále dve celé minúty pred nami. Ivan tam stále hrozí po tých Vojtových takedownoch tou kilotínou, okamžite tam po ňom útočí. Vojto musí byť extrémne opatrný pri každom tom takedowne. Ivan si správne utekl, potrebuje to dostať do postoje, tam mu to jde nejlíp dnes. Uta kupelou kick. Barborik ví, že nesmí inkasovať, žádný tvrdý boxerský úder. Oh, tvrdý round kick. Krásně zleve. A další pasování. A další litry sil, které oba investují do tohoto zápasu. Ivan zkontroloval čas. Vyvěděl, čeho ho ještě čaká. Pokusil tam opět dostat tu Vojtovu hlavu pod seba. Ale jako jsem hovoril, momentálně to tam udržet. Pri tých spotených telách, to je snad nadľudský výkon. Možno iba keď si tam urobil nejaký skvelý zámok v rukaviciach, ale tomu sa tiež treba dopracovať. Stará aktivita v tom klinči. Znovu sú od sebe 40 vteřin, ktoré mohou rozhodnúť o osudu čtvrtého kola. Stačí 2-3 přesné údery. A Buky tam háže ty ruce. Barborik se zastavil a rozhodl se, že to zkusí taky boxersky. Ivanovi to pořád docela lítá, další pokus o takedown, další odmítnutý. A co? Ivan v zádech Barborika. To by potřeboval spíš ground and pound, než pokus o škrcení. To se ale neděje. Odklepáno posledních 10, další neskutečná výměna. Čert na koze jezdil. Šílenci mají dneska pré. To je zápas. To je skutočné. Už mám pocit, že čokoľvek chytiť a utiahnuť je snad nemožné. To, co jsme čekali, se stane. Páté kolo. Tak pojďme si zahrát na proroky. Po čtyřech kolech remíza nebo plus jedna Buchinger díky prvnímu kolu. No, to otázne, to prvé kolo bude asi rozhodujúce, pretože myslím, že tretie, štvrté... To štvrté je veľmi sporné, musím říct. Jako Ivan tam byl delší dobu na pletivu zády, ale Barborik nic nedělal, těžko říct, můžou to rozhodnout 2-3 signifikantní údery, ale spíš by ho taky dal Vojtovi. No, uvidíme, jsem zvedavý, jdeme piaté kolo. Soká úder, který teď zkouší Barborik přežít. Tak to je neskutečné, co se na té zemi děje. To je... Ivan zkouší dát úder, tvrdá zadní. Další tvrdé údery. Buchinger zkouší rozhodnout tenhle zápas. Barborik krvácí. Ale pořád žije a pozor, zkouší chytnout,
A další tvrdá prava. Vojto si vzal druhou ozem. Tak to, co se udělalo za prvních 50 sekund tohto kola, to je něco neskutečné. Teď je Ivan v totálním tlaku a Vojta bojuje o přežití. Buky nechá postavit, Vojta. Pojď. Nebudu tam s tebou ztrácet čas. Barborík hledá hodiny. Pokus o takedown. Který tam nakonec je, ale Ivan teď má více sil. Vojto si přeskakuje do sajdu. Ivan se tam ale protočí. Obrácený triangel. Ivan má více sil v tuhle rozhodující chvíli, 3 minuty před koncem. Nejšílenější zápas v historii oktagonu. A možná nejlepší titulový. Teď tam oba kraulují na zemi. Už obidvaja sa šmíkajú na tej podlahe, jak je mokrá od potu, od krvi. Ivan by měl ale asi spíš stát, než se trápit na té zemi s Barboríkem. 2.20 v kole, které mu zatím dominuje. Když Ivan vyhraje tohle kolo, získá titul. To si troufnu říct. Ale platit to může i obrácený. A pojď zase zpátky. 2 minuty. Barborík sotva stojí, podívej se, jak brávora. Tam bude, že jeden úder, který může úplně rozhodnout. Ivan si nevěda, na nich chráníš do ústa, absolutně. Roztřesené ruce, absolutní vyčerpání. A další dobrá přední, Barborík okamžitě do takedownu, jak také jinak. Ale znovu si myslím, že tam těžko dlouho vydrží, když teď uvidíme, tohle je dobrá pozice. Bylo by lepší, kdyby si ho vylepšil aspoň nějakým sajdou, že by dokázal pasnout Ivanovi ten gard. Posledních 90 sekund. Musel by to být brutální závar na té zemi, aby Barborík otočil to kolo, ve kterém byl knockdown. Buky stává, nebo se to aspoň pokouší. Vojto ho jen tak drží v takové square pozici, ve které nikdo nemá větší výhodu, teď mu zamknout i tu levou nohu. Samozřejmě se mu špatně dýchá, zvlášť když mu bere nějaký kyslík, vidíme ty kapky krve, spíš drobný potůček, který tam jede na Ivana přes tu krev, je v podstatě submise teď už úplně nemožná. Minuta do konce, tohle Buky mu úplně stačí k tomu, aby vyhrál. Barborík teď už musí ten zápas podle mého názoru končit. Otáhnul si Bukyho alespoň od pletiva, má 40 vteřin na brutální závěr. Větší část hala se rozhodla, že bude fanit Buchingerovi, možná se přiklánějí k vítězi. Posledních 30 sekund tohto neskutočného zápasu. Ivan se snaží postavit, ale tomu to chytá ten chrbát, ale... To už je jako udržet rybu vo vodě. Ale to by se nakonec podarilo. Ale Ivan se protočí. Vojta se na něj pokusí vlézt, 10 vteřin do konce. Buky je nahoře. Poslední údery. Neskutečný zápas a hala stojí na nohu. To bylo něco neskutečné. Tak to má vyzerať titulový zápas. Tohle předčí všechny očekávání, které jsme měli o tohle zápasu. A ti, kteří tady dnes večer nebyli, mohou litovat, nebo ti, kteří tohle nesledovali živě, protože já mám husí kůži po celém těle, nevíme, kdo je vítěz, ale zdá se, že Buky našel cestu.
Tohle je rozhodující úder na konec celého zápasu. Možná. Pokus o submisi, podívej se na tu pozici té hlavy. Wow, tohle bylo peklo, dámy a pánové. Neuvěřitelný, neuvěřitelný zápas. Buky sedí na břevnu, věří tomu a Vojta Barborík zvedá ruku, zatímco my sledujeme spolné záběry. Ivan zdraví hálu, je pevně přesvědčený o tom, že vítězem tohoto zápasu je on, ale na to si ještě počkáme, tak to viděli bodoví rozhodcovia. Každopádně pre mňa sú víťazmi obaja, pretože predvedli absolútne fantastický zápas. To, čo predvedli, bolo niečo neskutočné. Úžasné dovednosti na zemi, postoji, skvelé, skvelé, naozaj. A teraz zájomný rešpekt a to je to najdôležitejšie, čo tam má byť. To, že obaja sú to absolútne skvelí športovci, aj skvelí ľudia. Takže poďme si vypočuť oficiálny verdikt. Borci do středu. Dámy a pánové, ještě předtím, než vyhlásíme vítěze, myslím si, že vítězové jsme dnes večer, my všichni, kdo jste tady mohli být. Potlesk oběma borcům za tohle peklo, které tady rozpoutali. Pojďme se podívat na to, jak zápas viděli bodoví. 48, 46, 48, 47 a 49, 46. Vše ve prospěch vítěze, kterým se stává. A novým šampionem pérové váhy je Ivan Buky Bukinger. Tak Ivane, obrovská gratulace, neuvěřitelný zápas, první pocity. Buky je zpět hraje, brácho. Ještě jedna věc, která je potřeba udělat a to je prosím tě tohle. První dvojnásobný šampion OKTAGONu ve dvou váhách současně. Ten jeden ti pomůžu držet, ten druhý musí zvládnout sám. Proveď nás tím zápasem tak, jak ho teď vidíš. Co se tady stalo za těch pět kol? Ty kokos, brutální zápas, klobouk dole Bert Vojtom. Nemyslel jsem, že tak bude tak držať. Já jsem myslel, že ho chytím v čtvrtom kole, maximálně pětom. Fakt byl velmi šikovný a silný dokonca. Vedel ma udržať a bohužel nevedel jsem ho chytit. V prvom a druhom kole mal jsem ho skoro vykautnul, alebo čo. A nevedel jsem ho dokončit, ale já si myslím, že zápas nevím, čoho, storočia, milióny roka, alebo nevím. A je nějaký bonus aj na tým šorte, to si zasloužím asi. Takže tak. Neskutečný, myslím si, že o bonusu nemůže být dneska řeč. Tip Sport výkon večera, dámy a pánové, získává Ivan Buchinger. To si nemusíme čekat na tiskovku. Brutál! A veľmi chcem poďakovať všetkým fanúšikom, brutál podpora, brutál sila. Z Gabčíkova, kde sú, tam sú rodičia, všetci. Ďakujem frajerke doma,
čakáme druhé děcko, takže brutalita těž. Chcem poděkovat ještě mojim sponzorům Vítovi z Golden Life a všetkým. Takže aj vám, Oktagonu, že jsem mohl být na konci mojej kariéry dvojnásobným šampiónom. A teraz, jak jsme se dohodli, vieš, ještě jednou opasok asi sem zmestí někam. Takže, Mr. Kozma, možná, že prídem. Počítám s tím a teď se ti nedá říct ne téměř na nic. Nicméně ještě tě nepustím. To první kolo, všichni říkali, jestli Vojto má šanci, tak v prvním kole. A ty jsi v prvním kole rozjel box, jak kdyby jsi byl Conor McGregor, kde se přes noc tohle naučil, pane Bože. Však já jsem Conor McGregor. Ne, fakt jsem chodil. U Attily jsem trénoval velmi, do Šaly jsem chodil, v Gabčíkové jsem trénoval a povedal jsem, že jsem teda v životnej forme. Takže teraz vyšiel zo mňa všetko. Tomikinovi som tiež chodil teraz boxovať. A cítil som, že akože čakal som, že Vojto bude chcieť so mnou stand-up robiť viacej, ale nečakal som, že tak dobre ho budem tráfať. Ivana, ešte jednou neskutečný výkon a poslední otázka. Byl si v jakoukoliv chvíli v tomhletom zápase trochu nešťastný z toho Vojta, který ve třetím, ve čtvrtém kole přidal na neuvěřitelné tempo a trápil tě na pletivu. Přestával si chvílema věřit, že by to mělo vyjít? Ne, akože byl jsem brutálně připravený. Keď ma tlačil na klietku, cítil jsem, že tam má obrovskou silu, ale akože nehrozil ma s ničím. Tě lakte dával, ale velmi ma netráfal. A já si myslím, že ho v druhom alebo třetím kole jsem ho aj on odklepal. Jeden submission, čo bohužiaľ rodcom sa nevidel podľa mňa. Ja som to cítil, neviem, či ostatní to videli, či nie. A ja si myslím, že mal som aj viacero submission pokusov, z čoho by som ho mohol chytiť, ale zo všetkého vyšiel. Však preto na ňo hovoria, že je dobrý, veľmi dobrý džisér. To som teraz cítil aj. Ale já jsem tu král, já jsem tu vlek. Ivana, ty jsi tady král, jsi první dvojnásobný šampion oktagonu ve dvou různých váhách, jsi nejdekorovanější československý bojovník a jsi absolutní legenda domácí scény. Dámy a pánové, já se klaním před Ivanem Buchy Buchingrem, dvojnásobný šampion oktagonu. Samozřejmě každý skvělý šampion potřebuje taky velkého rivala. A minimálně těch 50% tohoto zápasu, o kterém budeme všichni mluvit do konce našich dnů, obstaral Vojto Barborík. Velký potles pro tebe. Vojto, nejdřív dám slovo tobě, než položím první otázku, jak ty teď s tím minimálním odstupem hodnotíš ten zápas? Tak, nechal jsem tam všetko, gratulujem prvom rade Ivonovi za skvelý zápas, ďakujem mu za zápas, ďakujem vám. A tréner mi povedal aj, že vlastne v tom prvom kole som bol nahulený. Ja som nejaký úder cítil, ale že by som bol nejako extrémne otrasený, to ja nemôžem povedať. Povedali mi, že som to kolo prehral, takže nech zaberem. Tak som sa snažil zabrať. Nejaký, že mega takedowny som nechcel robiť, lebo viem, že Ivan má tie gilotiny dobre. Na rovinu poviem, nič som neodklepal. Jediné, čo som tam chvíľu som vyplul chrániť, lebo na piču sa mi posunul s prepačením, jak ma škrtil, ale neodklepal som nič. Zas v tomto som férový, to by som povedal. Bol skvele pripravený. Nemôžem povedať nič, gratulujem mu výsledku. Snažil som sa odpraviť do 25 minúty, tam nechať všetko. Čo som mohol, som spravil, dneska to nestačilo. Snažil som sa tvoriť hru, ako ste videli. Tak, jak mi bolo povedané, že nech, proste nie som pasívny. Robil som tie klinče, ale robil som spodok vrch. No dneska to nestačilo. Dúfam, že som vás spravil pekný zápas, že sa to ľuďom ľúbilo. A dúfam, že ma uvidíte čo najskôr, dám sa dokopy a namotivovalo ma to ďalej. Takže ďakujem veľmi pekne celému môjmu týmu, môjmu hlavnému trénerovi, vám, všetkým fanúšikom.
a ďakujem za zápas ešte raz. Vojto, my ďakujeme moc, byl to neuvěřitelný zážitek. Někdy se říká, v každém případě jste oba dva v srdcích lidí šampioni a někdy se říká, že některá prohra v životě je vítězství a tohle je jedna z nich. Si stejně tak jako Ivan vítěz dnešního večera. Vojto Barborík, dámy a pánové, děkujeme moc. Oktagon se vůbec poprvé podívá do Pardubic. A to rovnou s titulovou bitvou, jako hlavním chodem celého adrenalinem a akcí nabitého večera. Česká bantamová jednička Filip Macek se již podruhé utká o tu nejcennější. Titul šampiona. Chtěl bych titul, prosím. A chybět nebudou ani rozjetý běc s hvězdným potenciálem Matuš Juráček, který je v kleci oktagonu i po třech těžkých zápasech stále neporažen. Brazilský kat a černý kůň žebříčku polotěžké váhy Rafael Xavier. Obávaný král severu Jan Malach. Elitní a oblíbená švédská bojovnice Cornelia Hall. A talentovaný Václav Holota. Tak to je šílené. To a mnohem víc už 6.11. v moderní pardubické Entery aréně. Lístky v síti Ticketportál.